jako Václav Vidra a Eduard Kohout, tak byli generačně spjatí Jaroslav Průcha a Zdeněk Štěpánek. Ale Průcha měl oproti Kohoutovi to štěstí, že když uplynulo 60 let od Štěpánkova narození, byl Zdeněček přitom. A za upřímné blahopřání mu jistě stiskl ruku s plnou silou své renesanční, shakespearovské a rožmberské bytosti. Když jsme letos na jaře procházeli se Zdeňkem Štěpánkem širokými bulváry Paříže, co chvíli se zastavoval, bráně se unášivému proudu tisíců lidí i vozidel a rozněžňoval se místy tak důvěrně známými. Byl večer. Stojíme na nábřeží Seiny a Štěpánek okouzlen podmanivě spustí. Tu Paříž míhá se na všem mlhy dech. Svit luny chvěje se po štítech modrých střech. To rámec zvláštně pro tuto noční scénu. Pod mlhy závojem vidíte v dálce Seinu zrcadlo mystické a v šeru stínu skryté. Dejme se na pochod, ať něco uvidíte. Jdeme. Cítím, že Štěpánka nenesou vzpomínky na dřívější návštěvu Paříže, ale na postavy, které stělesnil na českém jevišti a s nimiž teď prochází drahá místa jejich vybásněného života, který on, Štěpánek, v podobách Syrana či D'Artagnana prosnil, spodobil a prožil. Cítíš z jeho slov stesk, i když oči hoří mladickou zápalnou bojovností kohoutivého pana z Beržeraku. Stárneme, kamaráde, nezadržitelně propuká z jeho svíraného hrdla. To nemyslíš vážně, usmívám se nevěřícně. A on mi najednou vrací šelmovský úsměv a věř si nebo nevěř, nabírá rváčskou tvář těch svých kavalírských hrdobíšků a dodává vzpurně, ale nedáme se. To je on, dal se poznat. Už od mládí, které prošlo po letmém polibku bohyně Thálie hrůzami první světové války, znělo asi často na kuráž, třeba jen mezi zuby proceděné, nedáme se. Nebyl to lehký život a každá zkušenost draze zaplacena. Poznal daleké země i moře. Byl v monastýru nad Tajgou, transportem číslo 20 obeplul zeměkouli, poznal lidi minulých dnů a s hrníčkem štěstí stanul zase na rodné půdě. A přece cíl byl ještě daleko. Marně volal, kamaráde, kde jsi? Jeho domovem, světem i přítelem bylo divadlo. Tady teprve bude volným člověkem. V obětí z básníky promluví jejich slovy, bouřlivým vznětem mládí obohatí jejich city a jako vzácný dar ponese lidem jejich vznešené myšlenky. Štěpánek jako by zůstal ve zbrani, když už všichni odzbrojili. Zakopal se v kladenském zázemí a odtud pak šturmem vzal Královské Vinohrady. Ve 30 letech hraje už Hamleta. A pak to jde ráz na ráz. Stává se Povojanovi nejmladším hercem shakespearovských rolí. Bassanio, Polixenes, Petruchio, Macbeth, Otello, Antonius i Brutus, Richard III, Caliban a ve svých 60 letech Shylock.